Výborně ti teda. Stoj. Máš tady vlak? Jdeme na vleku. To nějak ovládli trochu. Takže to je dneska nějaký 13. Už to jde. To je černá říčka. V Jizerkách, nebo co to je. A tady mistr Borec jede. A je to tu pumprnatlich upravený. Žádný plotny, je to luxusček. Tak pojď, Borče. Jedeš tady přes ty boule, jo? Musíš se rozjet trochu. Wow, hele, to je velká boule, wow. A to je poslední boule. Wow, výborně. Tak předposlední to bylo až té boule a ještě vlastně tady jedna boule. Dobrý, a oblouky zase, jo, vůbec tady. Oblouky a zastav si, když se ti to moc rozjede, tak si to zastav. Opatrně. Tak, to je ona. A když se ti to rozjede, tak si zastav obloučky pěkně, obloučky. Obloučky. Se to dělá blbě, viď, to je v tomhle tomu. Ty dělá obloučky, nejezdí tak blázen, pak ti bolej nohy. Takže dneska je 13.3. Tady JK the killer, jede. Jo, ale nejezdí takhle rychle. Jo, dělají víc obloučku. Cože? Proč chceš jít do auta?